Český rozhlas Dvojka uvádí Blízká setkání Vasila Friedricha. Právo bývá nejsilnější ve chvíli, kdy ho téměř nevnímáme. Zkrátka automaticky počítáme s tím, že zítra poteče voda, úřady budou fungovat a uzavřené dohody beze zbytku platit. Stačí si ale představit, že společná pravidla ze dne na den zmizí a člověk možná překvapivě rychle zjistí, co všechno v něm civilizace jenom držela na uzdě. I o tom, co se s lidskou bytostí stane, když pravidla, jistoty a zábrany přestanou existovat, si budu povídat s právníkem, lingvistou a spisovatelem Petrem Opršalem. Vítejte na Dvojce. Dobrý den. Já jsem vyjmenoval 3 vaše profese, jak snadno se mezi nimi putuje. Mají něco společného, anebo přepínáte důsledně při hranicích, když překračujete ty mezi jednotlivými částmi profese? Já myslím, že všechny 3 části, které jsem věnoval, souvisejí s životem, takže oni proplouvají jakoby mezi vašimi každodenními činnostmi, vidíte kolem sebe ve světě, doma, takže určitě spolu souvisejí. Našel jste v tom tvůrčím psaní ideální oblast, která doplňuje tu vaši hlavní profesi, tedy překlady právních textů. Je to něco, co vás nabývá silou k tomu, abyste se mohl věnovat té klíčové profesi? Rozhodně, protože překládání právních textů je samozřejmě zajímavé a důležité, ale je to činnost stále stejná a netvůrčí, takže když nyní mohu psát příběhy vlastní s vlastními kulisami a něco tvořit, tak je to takové doplnění, takový balans. Říká o své profesní dvojkolejnosti můj dnešní host, spisovatel, lingvista a právník Petr Opršal. Blízká setkání Vasila Friedricha Na Dvojce. S právníkem, lingvistou a spisovatelem Petrem Opršalem si povídáme dneska v blízkých setkáních. Budeme hovořit nejenom o jeho poslední knize, která se jmenuje Běsná zem. Mimochodem, jak dynamicky ten intenzivní název vznikal? Byl jasný od začátku, anebo to procházelo nějakým vývojem? Tak ten název měl být úderný, ale zároveň jsem uvažoval dlouhý čas, nejen já tady, ale i různí korektoři a podobně, uvažovali o nějakém zasazení slova český do toho, protože to je samozřejmě příběh z Česka, nebo postčeska, takže tam byly takové názory, jako že třeba tam mohlo být něco jako s domovem můj, nebo tak. A nakonec jsme uvážili, že by to asi bylo provokativní, že tady zůstaneme u toho názvu sice úderného, ale ne až tak silného. Ona, ta zem, kterou popisujete, je skutečně velmi běsná. Vy se vlastně celý svůj profesní život zabýváte právem. Když jste psal ten svět, kde zákony moc nefungují, nebo fungují jenom zákony takových úzkých malých skupin, došlo vám, jak překvapivě tenoučká je ta vrstva, která nás od takového světa odděluje? Je, a nejen kvůli právu, když ho vidíte třeba, jak funguje nebo nefunguje, ale i protože člověk sleduje situaci ve světě i u nás doma a uvědomuje si, že jak se třeba rychle drolí takové ty základní principy, na kterých stojí naše společnost, takové otevírání pandořiných skřínek, takže mohlo by to být velice rychle právě až tak negativní, že by dokonce došlo k rozpadu těch orgánů, institucí, státu jako takového. Většina takových těch dystopických románů nebo románů popisujících svět po apokalypse bývá ve fiktivních zemích nebo někde za oceánem. Vy jste ji umístil do Čech, řekněme přesněji na sever Moravy nebo od středu nahoru na sever. Bylo od počátku jasné, že to bude v krajině vašeho dětství a zrání, že to bude tam, kde to právě důvěrně znáte? To byl právě záměr, protože když jsem si říkal, napíšu něco, co by mělo být varující, něco, co bylo zajímavé, akční a tak dále, ale zase z toho prostředí, které bych neznal, aby to bylo takové jakoby jedna z mnoha různých fantasy nebo sci-fi, takhle jsem se pokusil skutečně vytvořit obraz toho, co by se mohlo stát za pár let od dneška, kdyby všechno se, jak se říká, pokazilo. A zároveň tedy jsem chtěl být věrný v tom, že popíšu místa, které znám, které mám třeba uložené ve vzpomínkách z dětství a tak dále. Bylo třeba obtížné některá ta místa nechat ve vaší fantazii zdevastovat, když máte rád právě z dob svého dětství, že vám bylo trochu líto, že jste je nechal poničit? A nebo jste si tak naopak mohl vyrovnat některé účty s místy, které třeba nemáte rád z dětství? Ne, tak to určitě ne, ale třeba Maleská Třebová, jako moje místo mého dětství, tak ono vlastně už zašlo devastaci po odsunu původního obyvatelstva, takže víceméně se to opět opakuje devastace, ale není až tak strašná a já myslím, že to vyústění toho příběhu právě není negativní, ono je pozitivní, že se dá opět i v těchto těch rozpadnutých strukturách najít nějakou budoucnost.
Je to vlastně velice optimistický moment, že tam jsou lidé i v tomhletom rozvalu obrovském společenském, kteří mají tendenci znovu nějak nastolit, myslím, smysluplné právo. Je tam i spousta lidí, kteří chtějí nastolit právo podle svého dojmu a úsudku, které je spíše právem silnějšího. Na druhou stranu ten hlavní hrdina, Vix, není úplně, řekněme, jednoznačný, byť se snaží propojit ty oblasti, aby fungovaly dohromady, nějak kooperovali, tak je vlastně zároveň součástí takového, řekněme, oligarchického celku, abych to úplně nepojmenovával přesně, a myslím, že jistou pochybnost o morální nebo etické míře toho, co dělá, má, ale přesto tak činí. Bylo to úvodním záměrem vlastně postavit takového hrdinu, který sice vlastně dělá jakoby pozitivní věci, ale zároveň je součástí organizace, která úplně pozitivně vnímaná nemusí být. Máte pravdu. Ten záměr byl takový, že když někdo slouží nějaké nové struktuře, která se snaží znovu formovat ten svět po kolapsu, tak samozřejmě nemůže to být člověk, který bude mít nějaké obrovské ideály. To nebude žádný intelektuál v prvním plánu, ale on slouží věrně a zároveň pozoruje okolí a vnímá, co se děje a není k tomu lhostejný. Takže nakonec v tom příběhu si myslím, opět tam přichází moment, kdy on si uvědomí, že takové to pasivní sloužení bez rozumu tomu novému zájmu nemá smysl a právě v tom závěru to je nastíněno, že on se rozhoduje pro to, co je humanitní a že už to má dost. Co podle vás je vlastně horší, že zmizí právo jako takové, anebo víra lidí v hluboký smysl jej dodržovat? Tak to je dobrá otázka. Já si myslím, že právo samozřejmě může zaniknout, ale myslím si, že taková víra lidí v právu a v to, že je třeba nějaký pořádek vytvořit, ta bude vždycky. Spíš se jedná o to, kdo pak případně tu úzdu uchopí a kdo se bude snažit vyhrát. Jako třeba v knížce Malevil, že jo, kde je ta nová společnost vytvořená po té, co tady dochází k té atomové válce, tak tam se vytváří struktura několika přeživších a opět jeden z nich musí být vůdce. A teď zase na něm a na tom okolí závisí, jestli to bude, řekněme, nějaká příznivá, dobrá společnost, nebo jestli to sklouzne k nějaké anarchii, k nějakému zlořádu. Říká nejenom o své poslední knize Běsná zem spisovatel Petr Opršal. Se spisovatelem Petrem Opršalem jsme si povídali o jeho románu Běsná země, kde se společnost rozpadla na uzavřené skupiny, které mají vlastní pravdu a vlastní pravidla. Vy jste prostředí takové jedné skupiny poznal už jako dítě, máte za sebou osobní zkušenost se svědky Jehovovými. Jak vlastně na dítě působí domácnost, kde sedí vedle sebe maminka a tatínek u jednoho stolu, přičemž maminka je teda členkou církve a tatínek agnostik. Vnímal jste tu dvojolomnost, přítomnost těch dvou různých pohledů na svět a těch dvou různých pravd? Vnímal jsem to v tom smyslu, že táta s tím nesouhlasil samozřejmě, ale na druhé straně táta, jakož byl horník a dojížděl do prací, tak si moc na tu výchovu čas nenašel. Takže přenechal tu úzdu mamce a tím pádem jsme vyrůstali všichni tři sourozenci hodně pod tím vlivem té sekty. Takže vlastně on se sice snažil občas vybuchnout a něco namítnout, ale víceméně pro mámu to náboženství, v tom věřila, že to je prostě životně důležitá věc, tak přes to vlak nejel. Vy jste zmínil, že ta pochybnost se zrodila někde okolo 12. roku. Dokázal byste si vybavit nějaké slovo, situaci, děj, který ve vás zažehl tu významnou pochybnost a řekl jste si, tohle přece nedává smysl, to nemůže být pravda? No to bylo víc, ale třeba jedna věc mě už několik let předtím, nebo i potom trápila, byla, že moji kamarádi ve Třebové Moravské a dále, najednou prostě oni byli, že jo, v součástí toho zlýho světa, který zanikne při Armagedonu a já jsem se nedokázal s tím smířit, že vlastně jakoby proč, že jenom proto, že nejsou v nějaké skupině, tak všichni umřou a já budu možná to přežiju já, anebo ne. A ta touha po sociálních vazbách s vrstevníky vás vlastně dovedla k tomu zvažovat. Nejen to, ale přišlo mi to hrozně nefér.
Vy jste taky zmínil pro mě sympatický termín nerozdýchat stádnost, což samozřejmě i v dnešní době nesmírně rezonuje. Říkám si, co vám asi jako tomu klukovi dospívajícímu teenagerovi vadilo víc, jestli to byly ty samotné názory společenství, anebo ta povinnost je automaticky obdivovat bez jakékoliv racionální reflexe. Tak já jsem byl puberťák, ale takový ten introvertní puberťák, že já jsem seděl doma víceméně, něco jsem třeba četl, zkoumal, ale prostě neměl jsem moc sociální kontaktu, což teda možná mi pomohlo, protože jsem si právě uvědomil, že mi právě tohleto vadí, že mi vadí takové ty hurá akce, třeba ve stylu sjezdu na Strahově, kde všichni hromadně mávají a zpívají a jsou veselí na povel. Možná to přeháním, ale prostě tak to působilo na mě a všichni do těch bazénů se křtít. Prostě to opravdu připadalo jak takové ty hurá akce z doby socialismu. Takže jako introvert a trošku jakoby možná skeptik v těchto věcech jsem k tomu měl vždycky daleko. Takže i třeba můj křest, který jsem absolvoval u svědků kdysi, tak byl ještě v Umakartové koupelně samostatně, protože se mi nechtělo prostě někde hrát takovouhle roli nějakého nadšeného křtěnce. Byly možná i tohle okamžiky, které rozhodly o vaší profesní dráze, tedy že se budete věnovat něčemu, co je založené na skutečných věcných a racionálních argumentech, nikoli na pouhé víře? Určitě, já myslím, že i když třeba já věřím, tak si myslím, že moje víra je hodně racionální, takže hledám si nějaké důvody, nějaké důkazy a emoce spíš jsou upozaděny. Sám jste mluvil o tom, že po odchodu z církve je ten sociální život poněkud chudší, protože ztratíte ty své přátele, ty, které jste potkával v rámci církve, neboť oni mají nakázáno s vámi nemluvit. Jak snadná byla rekonvalescence z tohoto stavu? A nebo ještě možná jinak, někteří z nich vrátili se k vám třeba po letech obloukem, že se s vámi třeba přátelí nebo se aspoň s vámi pozdraví? Takže možná k té první části jenom řeknu, já jsem odcházel tedy v době, kdy už jsem moc tam kontaktu neměl. Čímž pádem jsem měl ten odchod snazší, mi to tak nevadilo. A to, že mě pak nezdravili, to mě samozřejmě mrzelo, ale neměl jsem nějaké hrozné, z toho traumata nebo tak. Hledal jsem jiné společenství v evangelické církvi a podobně. No a potom ty kontakty se pak obnovily částečně, když jsem napsal tu knížku první, právě tady z zkušeností z života mezi svědky Jehovovými a mnozí ti, kteří odešli taky, nebo kteří dokonce stále tam ještě jsou, tak tu knížku četli, takže jsem měl zpětnou vazbu, i třeba negativní jednu, když jsem se dozvěděl, že jeden z takovýchhle více věřících ty tu knížku dostal jako dárek, tak ji spálil, takže tak. Není to vlastně dobré znamení, že ji spálil, že takovou knihu opravdu potřebuje, protože základem pevné víry přece je jistá pochybnost. Určitě. A pokud si ty pochybnosti nepřipouštíme, tak bych měl pochybnost o tom, jak je ta víra pevná. Jan Hus říkal, že se knížky kacířů nemají pálit, mají se číst, ale jako chápu, že pro někoho, kdo má nějaké jasné ukotvení životní a pevnou víru s nějakou svojí, protože každý má rád tu svoji cestičku nějakou nalajnovanou, tak to může být provokativní, že třeba tu knížku i spálí. Říká nejenom o svém mládí stráveném u svědků Jehovových můj dnešní host, lingvista, právník a spisovatel Petr Opršal. S Petrem Opršalem, lingvistou, právníkem a spisovatelem si povídáme dneska nejenom o jeho psaní, ale také samozřejmě o jeho ústřední profesi a tou je práce u Soudního dvora Evropské unie, kde se věnuje právním překladům. Pracujete tam od roku 2006, pokud jsem si dobře všiml. Přesně. 2 dekády jste strávil převáděním právních textů z francouzštiny, němčiny, angličtiny. Zažil jste někdy větu, která byla jazykově snadná, ale právně téměř nepoužitelná? Tak to často se stalo. Ono ten právní jazyk je takový, každý národ má ten právní jazyk specifický. Třeba Francouzi mají květnaté uvodení do toho rozsudku třeba. Takže skutečně se charakter toho národa projevuje i v těch strohých právních textech? Zcela jistě je to vidět. Německý právní text je jiný nebo styl je jiný než anglický a ten zase jiný než francouzský a francouzský právě je takový jakoby hodně takový květnatý a hlavně taky on je jasně nalajnovaný, že vlastně postupně tvoří to, co chce říct. Když se uvádí za prvé, za druhé, za třetí, to tam je několikrát uvedeno a pokud člověk z toho jakoby sleví, tak se ztratí v tom celém smyslu. Když se dostanete během toho překladu do místa,
kde čeština nemá třeba přesný výraz pro ten právní pojem, který je v tom jiném jazyce. Jak postupujete? Hledáte slovo, které by bylo pochopitelné v tom místním prostředí, anebo musíte občas i vyrobit novotvar, který víc odpovídá tomu originálu? To je dobrá otázka. Záleží na okolnostech. Pokud třeba se jedná o citaci přímo z legislativy, tak nemůžeme z toho slevit, musíme hledat ekvivalent přesně v ní, i když třeba byl nesprávně přeložený. Ale pokud je to třeba nějaký popis nějakého procesu, tak tam můžeme případně použít opis toho slova. Čili záleží na těch okolnostech a my máme docela, jelikož se jedná o právní překlad, má to být tedy pro klienty, pro všechny lidi, kteří případně potřebují ten rozsudek a další texty číst a použít třeba v nějakém právním sporu, tak musí být hodně přesný, musí být hodně precizní. Takže máme tvrdé povinnosti, abychom si s tím textem nebo požadavkem, abychom si s tím textem moc nehráli, abychom ho překládali víceméně, pokud to jde slovo od slova. Čili je to vlastně dost zásadní věc, neboť i jediné přídavné jméno třeba může proměnit charakter celého rozsudku. Takže takové to typické autorství nebo autorský styl nebo rukopis, to je něco, co je nepřijatelné v tomto oboru. Tam se nedá. Vy jste právní překlad označil za pasivní převádění cizího díla. Ale není vlastně to hledání některých těch přesných výrazů svého druhu tvůrčí práce, najít ten přesný, exaktní, vypovídající výraz, že to je vlastně něco, co je kreativní? Máte pravdu, a je to třeba vidět i v jiné části, když se uvádí nějaký právní institut, který je třeba ve Francii a je trošku jiný než u nás v Česku, tak je docela problém najít správnost překladu. Někdy nestačí jenom pasivně přeložit slovo, to by mohlo být zavádějící, pak je třeba hodně rešeršovat a najít to, co odpovídá té věci v českém právním textu. Říkám si, 20 let se smlouvami, s rozsudky, s právními texty, naučilo vás to číst si dokumenty a smlouvy, které jsou vaše osobní? A nebo jste stejně nedbalí jako většina populace a tak to jako přelétnete, podíváte se na ty hlavní body a podepíšete? Takže toho je spousta. Těch textů dnes člověk dostává stovky různých právních upozornění a právních požadavků, takže některé věci samozřejmě, pokud nejsou až tak zásadní, přelétnete očima. Jsou některá slova či formulace, která máte nakoukaná z vaší praxe, která vás upozorní, pozor, tady by mohla být nějaká obezlička, nějaký háček, to si přečtu důkladně a prostuduju si to? Určitě, třeba právě v oblasti dat, ochrany osobních údajů, tak tam je dnes hodně téma. A není to téma jenom třeba pro mě osobně, nebo pro lidi, kteří s tím se setkávají, ale i právě v těch textech našich, které překládáme. To je jeden z hlavních takových nebo častých témat dnes rozsudků a dalších dokumentů soudního dvora. Do toho neuměleckého překladu čím dál častěji vstupuje umělá inteligence z pochopitelných důvodů, šetří se náklady na skutečné lidské překladatele. Jak intenzivně je to i v té vaší profesi na tom místě, kde pracujete vy? Je to už jak razantní vstup, anebo si tím můžete zatím jenom pomáhat v nějakých drobnostech, ale stejně tu finální kompetenci musíte vykonat vy, protože musíte zredigovat ten text, aby odpovídal tomu, jak má vypadat? Máte pravdu. Ty instrumenty, které používáme, jsou dnes už hodně automatizované a používají se samozřejmě, tam jsou hranice jasně stanovené i třeba z hlediska důvěrnosti. Než rozsudek třeba je vydán, tak nesmí být nikde publikován, takže tam se to hodně hlídá. Ale je to vidět i třeba na překladech freelance, které taky používáme. Takže ten trend je silný a podle mě do budoucnosti asi nemají překladatelé moc dobrou budoucnost, moc dobré vyhlídky, protože se stále více strojově nahrazuje překlad. Takže ten strojový překlad do budoucnosti asi nahradí zcela překladatel a budou nějací korektoři a revizoři. Uzavírá trochu chmurně tento vstup překladatel Petr Opršal. S lingvistou, právníkem a spisovatelem Petrem Opršalem si dneska povídám o jeho knihách a o jeho životě. Jedna a zásadní kniha, kterou jste napsal, Dokud nás krev nerozdělí, ta se váže k prostoru bývalé Jugoslávie. Pro vás to není jenom nějaká ne až tak vzdálená země, naopak si myslím, že jste si ji připoutal k sobě tím, že jste si vzal ženu, která právě pochází z Chorvatska. Jaké to vlastně bylo psát
knihu, která pojednává z velké části o domovině vaší choti. No, mě to vždy zajímalo, to téma třeba toho té balkánské války v roce 90 a tak dále, 90. léta. I jako historika mě to zajímalo. A pak, když jsem měl teda možnost se k tomu dostat blíž a slyšet ty různé názory, protože vlastně otec manželky je taky advokát a má kamarády soudce a různě pracoval u policie, taky, takže mi vyprávěly různé příhody, které sám zažil, nebo kteří zažili ostatní, nebo pak další mi vyprávěli, že jsem najednou viděl ten příběh a tu mentalitu a tento napětí, které tam bylo a stále ještě do jisté míry je, jsem slyšel z první ruky a říkal jsem si, to je zajímavé, jak oni mají tu svoji mentalitu, nedokážou se třeba dohodnout, když mají jazyk stejný. Prostě si říkal, tak tohle bych chtělo zachytit v nějakém příběhu a popsat, aby se Češi dozvěděli o těch Chorvatech je něco víc, než jenom to, co znají třeba od toho moře, z té pláže. Také mnohem víc než z pláží a z těch přímořských částí jste se dozvěděl díky tomu, že vaše žena pochází ze Záhřebu. Věděl jste už předtím, jak výrazná česká stopa zasáhla do budování nejenom Záhřebu, ale vlastně celého Chorvatska? Nevěděl. Věděl jsem, že tam nějací žijí, jako historicky tam jsou nějaké české stopy, ale když pak jsem se viděl třeba o tom Zábřehu nebo o tom, kolik lidí je okolo Daruvaru, tam byla ta největší česká menšina, stále je, ale teda už to není tak, co třeba to bylo před nějakými 50 lety, tak i proto jsem v té knížce použil i tu českou línii, takové té jedné osoby, paní, která má ty kořeny česko-chorvatské a žije v té oblasti a prožívá ten svůj dramatický osud. Kdybyste měl pozvat ty, kteří se třeba vracejí od moře a rádi by se zastavili někde ve vnitrozemí, přijďte do Záhřebu, protože, tak co by bylo tou nabídkou od vás, od člověka, který to tam už teďka v tuhle chvíli důvěrněji zná? Tak Zábřeh je určitě velmi hezký, má spoustu hezkých budov a památek historických, ale i atmosféra je primární, lidé jsou příjemní a kamaráčtí, taková ta chorvatská pohostinnost tam rozhodně je, trošku jinak než na pobřeží, protože přece jenom Zábřeh už je v tom vnitrozemí a je podobný spíš, řekl bych, té Vídni a Praze. Takže, ale z hlediska třeba kulinářského a dalších rozhodně něco nabízet a co tam prožít. Tak na jídlo se dá nalákat vždycky, to jste udělal velice rafinovaně. A když se vrátíme k té samotné knize, hlavní hrdinou je záhřebský advokát Željko, což byla inspirace tchánem, nebo přímá, byla nepřímá? Byla přímá, protože tento můj tchán je osoba, která je opravdu taková bodrá, ale svojská, takový samorost, který vždycky se rád věnuje různým tématům a jde za tím svým cílem docela důkladně. Takže vysoký člověk, takový trošku samorost i v povaze a v kontaktu s lidmi mi připadal jako ideální figura tohohle detektiva. Jakkoliv hlavním tématem je právě ta nešťastná vprvu srbo-chorvatská válka v polovině 90. let, tak se v té knize dostáváte k tomu, že kořeny jsou až kdesi během druhé světové války a možná putují ještě dál a dál. Chtěl jste právě tímto ukázat, že žádný zločin nezačíná v okamžiku, kdy padne první výstřel, ale ten zdroj je hluboko v historii? Chtěl a taky mě právě u toho, nebo ten cíl byl ukázat, že nemá smysl ukazovat prstem, si ty za to můžeš, protože vždycky to je takový jako řetězec událostí a taková ta akce-reakce a to bychom se dostali velmi hluboko a dokonce ani nevím přesně, kdy to začalo to soupeření těch dvou podobných národů, které mají teda odlišné náboženství, ale jinak mentalita, jazyk je stejná, takže kde to začalo, jsem zjistil, rozhodně to je daleko hlouběji než do roku 1900 třeba. No ale právě cesta z toho ven, kdybychom neustále se jako takhle měli tu vendetu, tak bychom došli k vyhlazení lidstva. Čili cesta z toho ven je jedině to přetnout. Tady tato řetězec násilí a nějaké ta akce, reakce a skutečně udělat tu tlustou čáru a jít dál do budoucnosti. Vy jste při tom průzkumu musel narazit na způsob nebo na princip, jakým se ta křivda dědí, protože ta se předává z generace na generaci. Je to tím, že se o ní intenzivně vypráví, anebo naopak, že se nekomunikuje s těmi druhými a není chuť a touha se vyrovnat s tím břemenem minulosti? Je to asi v nastavení, protože samozřejmě velkou roli hraje rodina nebo společnost kolem i školy a podobně, ale pokud
vždycky, když máte sebe sousedy, i třeba v rámci tady nějakého města, tak jsou různí. Lidé jsou prostě různí, nebudou nikdy stejní, nebudou gleichschaltovaní, ale prostě budou různí. Takže vždycky máte nakonec problém, jak se s tím vypořádat, co s tím prostě udělám. A jediná možnost je prostě vidět tyhle ty rozdíly pozitivně. Využít si je v tom, že fajn, to je dobré, jako tak okay, je to člověk, který prostě je jiný, má nějaké svoje vlastnosti, ale máme nějaké věci taky společně a můžeme prostě něco budovat společně. Jinak to bude vždycky, to bude do kytek, protože to, aby člověk byl tolerantní k druhým, vyžaduje, aby si nastavil něco v té své mysli. Říká o prostředí, kam zasadil svoji knihu Dokud nás krev nerozdělí, spisovatel Petr Opršal. S právníkem, lingvistou a spisovatelem Petrem Opršalem si povídáme o jeho zkušenostech a o jeho románech. Mluvili jsme o Chorvatsku a bylo by od nás macešské se nevrátit k jeho současné téměř domovině, totiž Lucembursku. Když se vracíte domů, která země to vlastně je? Tak je to Česko samozřejmě. Česko je to, protože odsud jsem Čech a mám tady nejvíc kontaktů a mám tu mentalitu českou, takže určitě Česko. A děti to vnímají jak? Přece jenom Chorvatsko je země maminky, Česko tatínka, tak. Ale bydlí v Lucembursku. Teď už podruhé jsem podařilo být tady s nimi 14 dní sám o prázdninách, takže jsme hodně navštívili příbuzné, navštívili české památky a další české reálie. Takže jsem byl velice rád a vidím, že se jim to líbí a že jsou spokojení, ale samozřejmě není to stejné, jako kdyby vyrůstali v Česku, jenom v Česku. Lucemburské velkovévodství je u nás poměrně známé názvem, ale pojďme si trochu charakterizovat, jak toto území vlastně vklíněné mezi Belgii, Francii a Německo, jak vypadá, co je typické pro současný Lucemburk? Tak je to malé, že jo, člověk projede tu zemi za 2,5 hodiny, tam a zpátky a je to samozřejmě malé i populací, takže těch 650 000 obyvatel země, 120 000 hlavní město. Reálie, je to krásná země, protože má všechno. Nemá moře samozřejmě, ale má krásné hory. Nahoře je takzvaný Petit Suisse, malé Švýcarsko, což vlastně už je taková krajina podobná jako Českému ráji. Pak má ta údolí, má krásná města, památky historické, dokonce má spoustu památek z římské doby, římské vily, co se tam obnovili, našli a i v samotném hlavním městě mají i římské památky. Když mluvíme o historii, tak Lucemburkové dali českým zemím 2 velmi významné vládce, Jana Lucemburského, jeho syna Karla IV. Jaké ponětí vlastně o Čechách, o Česku panuje v Lucembursku? Co oni o nás ví? Tak oni o nás vědí, tak průměrný občan neví skoro nic, ale kdokoliv je trošku intelektuální a zná historii, tak ví samozřejmě o té dynastii společné a ono to nejde ani přehlédnout, protože hlavní okruh, třeba turistický v centru je Wenzelstraße a Wenzelstour, takže tam člověk nemůže toho Václava a ty další Lucemburky česko-lucemburské přehlédnout. A navíc v katedrále je pochován Jan Lucemburský, takže další jasná stopa a další souvislost. No ale samozřejmě během těch století od toho, kdy potom už ty země se oddělily, tak dneska mají běžní lidé jiné starosti a jiné reálie a znalosti. Zmínili jsme vaše děti, že žijí v zemi, která je nikoli ve stínu, ale v blízkosti těch hegemonů evropských, Německa, Francie, čili je Belgie, čili ty jazyky se tam mísí, kultury se tam mísí. Je to něco, co třeba svým dětem s láskou závidíte, že vyrůstají v prostředí, kde je tolik nejrůznějších impulzů a oni si zvykají na vše možné, že svět je nesmírně barevný? Rozhodně. Já velice si toho cením, že vyrůstají ve společnosti nejen více jazyků, ale spousty kultur, kde navíc nedochází k nějakým třenicím a že vnímají lidi kolem sebe barvy pleti, náboženství, všeho možného jazyku, mentality jako normální věc, takže vyrůstají v liberálním prostředí a nemají nějaké předsudky, už od malička. Jazyky, kterými mluvíte doma, jsou teda váš rodný, vaší ženy rodný a co ještě dál vaše děti používají za jazyky tak oni v té polilingvální domácnosti? No to je taky věc a to si říkám někdy, to není až moc, ale jako rozhodně to dobrá věc, když mají tolik jazyků, takže ve školce měli francouzštinu, potom v předškole povinná lucemburština. A ta je nejpodobnější čemu, ta lucemburština? To je takový mix, ale původně to je dialekt moselské němčiny, ale jako podobný spíš Plattdeutsch, takže takové té severní němčině a prošpikovaný spoustou francouzských slov. A výslovnost je to taková tvrdší, podobná možná spíš holandštině než němčině.
Takže to není ani moc jazyk, který by hezky zněl, ale zase je velmi zajímavý a já teď se mu věnuji více a oceňuju to, že prostě kolem sebe mám i tuhletu možnost. No a potom samozřejmě je tam ta němčina, která je další úřední jazyk vedle lucemburštiny a francouzštiny. Takže to mají děti od první třídy základní školy a slyší angličtinu od nás, protože se bavíme s manželkou anglicky. A pak tam je spousta Portugalců taky, takže spousta jazyků. Říkám si, že vám to evidentně není stále ještě dostatečné, nebo vám to nepřipadá dostatečné, protože sám jste se vrátil teďka z Polska, kam jezdíte na kurzy polštiny. Co vás přimělo k tomu se věnovat jazyku našeho severního, o dost většího souseda? Je to jednak práce, protože polština je jeden z pivotních jazyků, který používáme, takže ta snaha a vybídka, aby lidé se učili i polštinu, byla velká, ale mě to i baví. Polština je hezký jazyk a já jsem vyrůstal vlastně v Ostravě po přestěhování z Moravské Třebové, takže jsme měli k polštině blízko. Rozuměl jsem je už tehdy, samozřejmě pasivně, jiná věc je pak znát gramatiku a další věci, ale líbí se mi ten jazyk. A je škoda, že Češi o Polácích moc nevědí a možná trošku méně to platí i z druhé strany. Znamená to třeba, že byste další román umístil do Polska, abyste propojil ty dvě kultury? Tak ono vlastně ta Věsná zem už jakoby o Polsku je a ona tak jakoby nastavuje v závěru, ano. možnost se tam orientovat. Rozhodně. Čili další díl, tam mířím pochopitelně, jestli případný další díl Běsné země by třeba byl právě od našich severních sousedů. Asi by tam spadal, i kvůli tomu, že ta kultura je opravdu podobná. A pokud budeme mluvit ještě o vašich plánech, vy jste slíbil svým dětem, že se píšete nějakou knihu, kterou by mohli číst taky oni, tak je v jaké je teďka fázi? Stále ještě, řekněme, v první třetině. Nemám na to moc času, ale rozhodně chci a baví mě to. Tak držíme palce, ať se podaří, ať se nejenom vašim dětem líbí, ale všem čtenářům. Díky za to, že jste přijel mé pozvání do dnešních blízkých setkáních. Šťastné cestování po Evropě, do Lucemburku, do Chorvatska a zpátky domů a třeba zase někdy tady v rozhlase u nás naslyšenou. Děkuji za pozvání a shledanou. Blízká setkání. Každý všední den po 11. hodině na Dvojce nebo na webu dvojka.rozhlas.cz.